Ahoj, jmenuji se Martin Srb a hraju pod přezdívkou Hitch. Pocházím z Mostu, ale bydlím teď v Praze. Ta vznikla podle mého oblíbeného filmu Hitch, lék pro moderní muže. Hitch, the cure for the common man. 8 out of 10 women believe that the first kiss will tell them everything that they need to know. Začínal jsem na Call of Duty jednice, to spíš bylo takový v mládě, si člověk zatřel a podobně. Spíš víc profi, nebo semi-profi jsem začal hrát až 4. Tam jsem začínal asi nejvíc známější tenkrát Illusion Pictures, což byla vlastně firma, která natáčela movíčka. Potom jsme přestoupili do Neofightu a potom asi úplně největší skok bylo do Team Cool Masters. Ono obecně Call of Duty začalo být mrtvá hra, takže už nebyla podporovaná, už nebyla žádná motivace to hrát. Studoval jsem, měl jsem takovou studijní pauzičku, pak jsem si zapnul CSko, tak jsem měl chvilku CSko, byl jsem vlastně i na lance v Ostravě v CSku, jsme ji vyhráli společně s klukama. A snažil jsem se trochu i v CSku se prosadit, ale už pro náš CSkaře už to bylo trošku těžší a úplně to nebylo na té úrovni, na který bych jako chtěl být. Ne. Pro mě ten Valorant obecně je takový jako můj last shot, co se týče hraní a nějakého jako kompetitivního hraní. Takže jsem viděl, že je nová hra, která by měla být podporovaná. Mělo to zajímavou komunitu v České republice, tak jsem to prostě zkusil. První tým se tak nějak poskládal, rankedy, nějaký fora a podobně. To jsme tenkrát začínali s Cancerem, Sunspix a podobně, tým Aura. Pak jsme se s klukama rozpadli, protože jsme se neshodli na nějaký časový dotaci, co jsme každý chtěli věnovat tomu hraní. A potom vlastně jsme se domluvili společně s Mazim a dali jsme to dohromady. Jsem takovej, bych řekl, univerzál. Pomáhám vlastně Mazimu s kolováním, budováním toho týmu, ať už nálady, taktik a podobně. A zároveň i přispívám dost i na fragovací tabulce. By toho nebylo málo. Víceméně já tak nějak střídám Vandal, Phantom, ale teď jsem už přesedal na Vandal a už u ní zůstanu. Rozhodně Soba. To je takový kreativní hrdina, kdy víceméně člověk musí trošku víc přemýšlet, když ho hraje. Zároveň může dost dobře pomoct týmu. Já vždycky jsem hrál, tak jsem strašně tryhardil své pozice, co jsem hrál vždycky v týmech. A ta Soba zrovna je takový tryhardicí čempion, takže pro mě úplně ideální. Oblíbená mapa asi Haven. Mám tam vlastně hodně různých spotů s tou Sovou, co můžu vymýšlet. Zároveň ty rigly jsou dost efektivní, takže asi Haven. Nejhorší mapa asi Split, takže tam Sobou nezahráte samozřejmě. Obecně fandil jsem CSkovýmu týmu Navi a od té doby fandím Navi. Dobrá trpělivost a nějaká vytrvalost, nic nepřijde během jednoho dne. Je potřeba trénovat, dát tomu nějaký čas, co je důležitý, najít si dobrou skupinu lidí, s kterou hrát, to je asi úplně klíčový. Protože jestli si myslíte, že solo playma se někam dostanete, tak to určitě tak není. To je prostě týmová hra a musíte to tak brát. Jo, je to strašná bomba, tak já už jak hraju dlouho tu kompetitivní hraní, ať už Call of Duty, tak jiný hry, tak SUB byla vždycky to top, co je v Česku, tak je to velká podstá a čest, takže jsem moc rád. Hashtag modrá krev, budeme dělat všechno pro to, aby jsme SUBu co nejvíc podpořili a co nejlíp reprezentovali.